Tak ahoj, já vás zdravím z vašeho dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska budeme hrát hru Psycho Boys, takže nevím. Já, evidentně podle toho, co tady vidím, tak se to dá hrát na klávesnici a i na ovladači. Dva lidi to můžu hrát, takže s kamarádem, bráchou nebo něco takového. Ježimara, podívám se, co to je, jo. Ale tady není šip, že by opravdu... Šmrace... No, to je ten... A tam bylo... Co tam bylo? Tam bylo... Jo. No, to hraje ten druhý, ale teď nevím vůbec. Tam bylo shift, ne? A, co? Takhle, a teď dáváte bomby. Jo, jo, jo. Co sebe děláte takhle, jo, jo. Jo, a podle toho, kam se díváte těma očima, tak házíte ty bomby. A nebo, to není proti sobě, ale máte... Aha, takže asi máte proti těm krabům a teď tam písemka nějaká. Ne, to jsem nechtěl. Nebo může tady proti sobě asi, já nevím. No, takže to asi proti těm nepřátelům teda. Jednoduchá hra, ale jako může zabít, no, trochu. Ne na dlouho nebo na pořád, ale na chvilku člověka asi zabaví. Když si prostě s kamarádem zahrát, já nevím, pár her. Pár, prostě. Promiň, kámo. Je to aj, to být docela sranda. No, šup, šup, ne. Jo. Že? A ještě zabiju, zkusím jednoho. Ne, to jsem nechtěl. No, to nevadí. No, už se mi dá v kole. Tak jo, tohle byla asi evidentně krátká hra, ale tak aspoň víte, o co jde. Je to jednoduchá hra, nějak obtížná. Já jsem ještě řekl, je to na Steamu, zdarma ke stažení, takže si myslím, jo, to není demo verze, no vlastně tady, co by bylo demo, že? Takže si můžete každý stáhnout, dát tam název té hry a stáhnete a hrajete, je to nahraný, jako nainstalovaný za pár vteřin, jo. Takže kdo chce, tak můžete zahrát, je to aj stáhnout zahrát, je to aj na ovladač, takže můžete zkusit, samozřejmě. Tak jo, tady to ukončíme, děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, důraz samozřejmě a obřekovat a sedím, tak jo, čau, ahoj.